WhatsApp, lidi, jsem na mém kamošovém účtu, protože on neumí natáčet úvody, tak dám a dneska budeme hrát takovou tu hru, že uhádni, co seš, jakože napíšu na papírek třeba, nevím, Wellblood a já mu to takhle dám a on to musí uhádnout. Tak já tam jdu dát teď něco. Čau lidi. Jo, to je on. Tak já mu tam něco jdu dát. Tak já mu tam dám třeba... tak já mu tam dám tohle. Máš? Ne. Tak já vám to ukážu. Když to přečte to. Hej, mám to. Ty jdeš ty. Pojď. Já tam napíšu. Máš to? Ne. A napiš tam něco nezvučnýho. Nebuď. Já mám tady to. No, pojď. Ty si budeš takhle... Ty se ostal. Ne. Tak ty uděláš jakoby takhle v to budeš držet a nemůžeš na to koukat. Tak. Mám si to. No, tak Tak to zapni vol. Jo, aha. No, tak začni. Tak začnu. Mhm. Jsem zvíře. Ne. Tak. Jsem zvíře. Ano. Mám 4 nohy. Ne. Jsem osoba. Ne. Mám 2 nohy. Ano. Je to budík. Ráno. Ne. Jsem věc. Jo. Jsem užitečná věc. Poloviční věc. Taková užitečno poloviční věc. Má to každý doma. No, Jsem v obýváku. teď? No. Jo. Jsem kladivo. Jo. Kámo, yes! Co? Mám zobák. Ano. Jsem slavice. Ne. Jsem kohout. Ne. Počkej, já mám zobák a ne. Mám 2 nohy. Ano. Mám zobák. Ano. 4. Co?